Naši milí běžci, my vám hrozně děkujeme za to, že jste přišli, že jste si udělali čas a že se hodláte potit ve vlastním potu po dobu celé trasy. Město Mnichovice slaví letos 880 let, tak jsme se rozhodli, že pro každého něco uspořádáme. Milovníci kultury měli divadlo, děti měli kramaření z rytíři, zahrádkáři mají zelený a rozkvetlý Mnichovice a vy, běžci, máte mnichovickou běhnu. Vy, kteří jste z Mnichovic, tak doufám, že třeba poznáte nějaká zákoutí, kudy jste ještě neběželi, a vy, kteří jste přespolní, tak doufáme, že uvidíte, jak jsou Mnichovice krásné. Co vás čeká? Tohle je první ročník, možná poslední, ale možná třeba taky ne, uvidíme příští rok. Prosím, nemáme žádné sponzory až na rodinné centrum Palouček, které dá nakonec nějaké permanentky na jógu jako cenu útěchy, abyste ten poslední zdokonaloval svou fyzickou kondici. Máte pro toho posledního. Takže Gábina z Paloučku doufá, že ona nebude ta poslední, aby nedostala svoji vlastní cenu. Je to pohodový výklus. Nedělní, dopolední, pohodový výklus. Takové polabí, žádné kopce tady nejsou. Ne, já myslím, že ten kopec ani nezaregistrujete, je to asi 4,5 kilometrové nepřetržité stoupání, ale nebojte se, je pod stromy, v lese, ve stínu, takže v pohodě. Trasu značila prosím blondýna, takže je to označené tak, aby všechny blondýny poznaly, kudy mají běžet. Takže prosím vás, když je šipka rovně, běžíte rovně. Před každou změnou směru je šipka tam, kam máte běžet. Když je úsek rovný, kde je cesta v lese třeba, tak to znamená, že poběžíte po cestě v lese, která samozřejmě už není značena, takže nejenom blondýní, nikdo nebude hledat trasu mezi stromama, prosím. No? Jinak na těch exponovaných místech jsou děti, takže vám budou ukazovat, kudy a jak dál. Je to značený oranžovýma šipkama, oranžovou takovou tou reflexní barvou, a je to značený na silnici, občas na nějakém sloupu. Prosím vás, v závěru trasy došla oranžová značka, takže je to značené neméně příjemnou žlutou, něco jako má pán hřiště, tričko. Tak takovou nějakou barvou je pak ten závěr. Ještě místy, kde se nedalo nic nastříkat, tak je takový žlutý fáborek, jo. Co vás čeká? Poběžíte tady nahoru po té posekané trávě, jak je to vysekaný nahoru, a pak už je to celý značený nahoře, poběžíte doprava, pak doleva a takhle vlastně to celý oběhnete. Pak přeběhnete hlavní silnici, doběhnete tady do těch chat, abyste nemuseli běžet po silnici, a vrátíte se tadyhle takovou cestou, která je boční, a přiběhnete tady podél srubu, tady tudy. Všechno bude značeno. Nahoře byla šibenice, jo, od středověku. Tady to je v zimě, kdo to tady nezná, sjezdovka, takže můžete říkat, že začátek byl po sjezdovce nahoru. Nahoře byla šibenice, stíhnaly se hlavy, nestraťte tam svoji hlavu, pak to fakt bude z kopce. Potom máme tak ještě jeden problém. Chtěla bych poděkovat paní Borové, který běží manžel, která vytvořila občerstvovací stanici sama o sobě, úplně nezávisle na naší občerstvovací stanici, takže máte na trase 2. Takže před jedním domem budete mít. Potom ještě je takový jeden exponovaný úsek, který vás čeká, a to je běh mezi ovcemi. Na začátku pastviny a na konci pastviny jsou vrátka, jsou hlídaná dětmi ze základní školy. Ovce vám opravdu nic neudělají, beran tam žádný není. Když budou, včera fakt divně koukali, stačí na ně zadupat a oni se leknou a rozběhnou. No, pak beran zrychluje čas. Beran tam není, rozrychluje čas. A nad těma ovcema, když vyběhnete až nahoru, tak
tak tam je památný Žižkův dub. Mnichovičtí vědí, Frýdek, Místek a Plzeň jistě také. Takže památný Žižkův dub a u něj bude občerstvovací stanice. Ten dub je 700 let starý a nocoval pod ním Jan Žižka, když táhnul se svým vojskem. Takže vy neuléhejte, napijte se a vyběhněte dál. Není na žluce. Není na žluce, ne. Potom od toho Žižkova dubu budete přebíhat hlavní silnice. Máte tam napsáno stop. Je neděle, dopoledne, moc aut tam nejezdí, ale prosím vás, rozhlédněte se, ještě tam někoho vyšleme. A poběžíte po Mikešově stezce na nejvyšší místo Mnichovic a pak po krásných vyhlídkách. Když vyběhnete na nejvyšší místo Mnichovic a budete padat lehce dolů, před sebou uvidíte Struhařov. Vězte, že tam neběžíte. Jestli doběhnete do Struhařova, je to špatně. Mírně z kopce a doleva a všechno je to značené. A pak poslední úsek, kde vás čeká překvapení, je pole. Přes pole z krásných vyhlídek sem je vyšlapaná desítky let pěšinka. Ta pěšinka byla trošku zarostlá, tak hoši z veřejných služeb opravdu 4 hodiny vysekávali pěšinku a ráno bylo posekané celé pole. Zemědělec posekal všechno a pěšinka není. A bohužel zemědělec suší seno, takže to klouže. Budou tam děti, dejte si pozor, není důležitý čas, je důležitý prostě, aby se vám nikomu nic nestalo. Takže to je možná asi všechno. No a velkým